Ahoj děti. Strana nadepsaná n3 je zakončena čtvrtým cvičením. Vy přečtete zadání. Ano, to vám šlo rychle. přečti sloupce. Tak budeme číst sloupce, kde jsou předložky, tady je předložka na a budeme ji spojovat s obrázkem a potom se slovem. Takže tu obrázkovou část si připravíme tady. Co je na obrázku? Stůl. Na co se tedy díváme a přečteme to dohromady? Na stůl. Výborně. Na obrázku je židle. Díváme se a čteme s nádechem. Na židli. A teď se díváme na kolo. A nyní na skateboard. Čteme to dohromady. Motýl nám to propojuje. Díváme se na strom. A zde, tady dole, pod tím traktorem, tam se díváme na pole. Výborně. Tak nyní jsme si připravili tu obrázkovou část a podobně si připravíme, ano, tady tu část, kde budeme číst již slova a budeme je propojovat tady předložku se slovem. Takže představte si, že tady je obrázek mámy. Na koho se díváme a propojíme to? Na mámu. Výborně. A zase si představíme. Tady je obrázek táty. Na koho se díváme? Nadechni se. Na tátu. Fajn. Představte si tady obrázek dívky, která se jmenuje Nela a díváme se. Nadech. Nanelu. Nyní se budeme dívat na obrázek Toma. Na Toma. Představte si, že je tady mísa. Na co se díváme? Na mísu. Teďka je tady Seno. Na co se díváme? Na Seno. Tak, fajn, připraveno. A nyní se společně pustíme do čtení těch sloupků. Tak, jsme připraveni? Dobře, tak. Na stůl, na židli. Na mámu. Na tátu. Ano. Ve druhém sloupečku se díváme postupně. Na kolo. Na skateboard. Na Nelu. Na Toma. A ve třetím se díváme. Na strom. Na pole, na mísu, na seno. Nyní je čas, abyste si přerušili video a vyzkoušeli to samostatně. Jednou, dvakrát, možná dokonce třikrát. Vraťte se, protože nás tady čeká. Ještě procvičování a zkusíte to malými písmeny také přečíst. Tak, držím vám palce, ať to jde. Dobrá práce. Tak, ještě jednou si společně přečteme tu část, kdy čteme předložky dohromady se slovem. Tak, na mámu, na tátu na Nelu, na Toma, na Mísu, na Seno. A nyní jsem sliboval ještě, že to přečteme malými písmeny. Tak zmenšíme, ať to vidíme. Tak dám to takhle na to. A čteme ale řádky na mámu, na nelu, na mísu, druhý řádek, na tátu, na toma, na seno. Gratulace, já si myslím, že jste se hodně zlepšili ve čtení předložek.